divoký západ přichází zákon. A teď načneme zábavu z jiného soudku. Jestliže se neomluvíte, promluvíme Smith and Wessony. Které jsou zavěšeny pro klatě nízko. Ale obávaný padouch chystá zákeřnou léčku. Lihovina! Neodcházejte! Já se vrátím. Se mnou přijde zákon. Limonádový Joe a nebo koňská opera. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.